Zdar! Jsem Easy. Před pár dny jsem měla blíže smrtiny. Ano, další narozeniny, další čárka v mém životě. Já osobně to moc neslavím, protože mám z toho spíš depresi, že jsem zase starší a je to takový šílený pro mě. Říkala jsem si, že by bylo fajn, abyste viděli, jaké věcičky jsem dostala k narozeninám, protože je nechci dávat potom do ulovena za celý měsíc, takže jsem si řekla, že by bylo fajn si je ukázat teďkon. Nehledě na to, že vám chci ukázat kytičku, kterou jsem dostala, a ta není moc Harry Potterovská, co si budeme povídat. Tak když už jsem to nakousla, tak jsem dostala takovouhle krásnou červenou kalu. Jo, tady ten skřet už je trošku zvatlej, protože to natáčím docela pozdě, ale ta kala je hrozně krásná a vypadá skoro až uměle. Takže takhle mám krásnou ptičku, kterou jsem dostala a jsem za ní hrozně ráda. K tomu jsem dostala čokošku, která je hrozně roztomiloučká, je tam napsáno jen pro tebe. A je tam takový medvídeček, takže jsem zvědavá, jak bude chutnat, protože já jsem schopná si všechny tady ty dárkové čokolády schovávat a potom úplně zbělaj, umřou a nemůžu to jíst. Takže tuhle si musím dát co nejdřív. Další věcičky, co vám ukážu, tak jsou tady tři věci z Noble Collection a pak je tady krásný plišák. Ale ještě předtím, než si je ukážeme, tak chci vám říct, že jsem dostala od ségry úplně tenhle ten grandiózní dort, jak se vám líbí. Bohužel ukazuju vám jenom fotku, protože teď by asi už byl dávno kaput, takže aspoň ta fotečka. Je na tom jedlej papír, ano, vidíte správně, je to chapadlák a je to hrozně roztomilý, takže děkuji ti za dort, byl super. A když už jsem u té ségry, tak vám taky ukážu, co jsem od ní dostala. Ségra mě tenhle rok překvapila a dala mi tuhle tu hru. Je to Funkoverse, je to ta základní verze, máme tam 4 takový střední popky, se dá říct, je tady Bella, Voldy, Harry a Hermiona. A je to naprosto krásné, jenže to má jednu jedinou chybu. Je to celý v angličtině. Pravidla jsem popravdě vůbec jako nepochopila z toho videa, na který jsem koukala, takže přemýšlím, že to kompletně přeložím sama a natočím video o tom, jak se tady ta hra hraje. Co na to říkáte? Máte ji taky doma? Víte, jak se hraje? Určitě budu ráda, když mi to napíšete dolů do komentářů. Ještě existuje jedna verze téhleté hry, je to takový dodatek a myslím, že tam je Ron s Drakem Malfoyem, ale teď to nevím přesně, myslím, že jo. Tady to ani není ukázaný, bohužel, ale hra vypadá takhle. Takhle zzádu si vlastně můžeme ukázat ještě, jak se hraje. Jsou tam, myslím, že 4 herní pole, takový modrý krystalky, pak tam můžete mít Felix Felicis do ruky, nějakou dýku a další věcičky. Absolutně zatím netuším, ale doufám, že si ji brzo zahrajeme a bude to parádní. Další věcičku, kterou tady mám, tak jsem dostala od mamky. A koukejte, co to je. Je to Noble Collection a je to věštba. Je to ta věštba, kterou měl Harry Potter, je tady i napsáno Dark Lord and Harry Potter. A je to strašně krásné. Takovouhle se dá takhle z toho sundat. Je taková hodně třpitivoučká. Prostě triloniová styl. A takhle tady na tom jsou draci. Myslela jsem si nejdřív, že jsou to hadíci, ale když na to teď koukám, tak jsou to draci. Takhle na zpátek to tam dáte a je to krásné. Takže moje další věcička z Noble Collection. A pak tady mám 3 věcičky, které jsem si dala od sebe pro sebe. Ano, musím si taky občas dělat radost, já vím, dělám si ji často. Ale tyhle ty věcičky byly dražší, než jsem předpokládala, že budou, takže jsem si udělala velkou radost, by se dalo říct, tady těma věcičkama. Jako první věc, kterou jsem si udělala radost, tak je tady ten dugalík. Ano, mám tady polovidák, kterýho jste mohli vidět z mloková kufříku. Je to dugalík, polovit. A je krásný, hrozně se mi líbí, jak se takhle dá rozpojit jeho ručičky, protože má na suchý zip. Takhle zase zapojíte a je to naprosto roztomilouš. A už se těším, až ho usadím na sedačce, takový zelený v hnízdě, což je v bytě přítele. A bude tam sedět a bude tam s náma a bude strašně roztomiloučkej. Jo, je trošku rozsuchanej, ale má to tak trochu schválně. Jsme si hodně podobný. Další věcička je teda z Noble Collection. Nemohla jsem si odpustit, nevzít si tuhle tu nádheru. Někteří určitě poznáváte, že je to bazilišek. je teda zatraceně těžký, protože je to zarážka na knihy. Máme tady zase ze spodu napsáno Harry Potter, je to Noble Collection. Noble Collection věc znamená, že je to licencovaná, drahá věc přímo, kterou můžete koupit ve studiích Harryho Pottera. Aspoň teda myslím, jo, asi jo. A tenhle ten úplně naprosto dokonalej, ty detaily, zuby, úplně si říkám, wow, to je tak strašně boží. Co na něj říkáte? Hm? A myslím, že je úplně strašně wow. A máme tady poslední věcičku, kterou mám tady pořád v krabici, protože za prvý netuším kam s ní, abych ji nerozbila, a za druhý jsem byla tak trochu z ní zklamaná, popravdě, protože jsem čekala, že bude hezčí na to, kolik stála. Tady ta věcička, schválně, poznáváte to. Takhle krásně teda se mihotá na světle. Zevnitř je taková duhová, což je hrozně hezký, to neříkám nic, ze strany. Takhle. Jo, vypadá to hezky, teď když to vidím na tom světle, co mi tady svítí, ty jsou boxy, tak to vypadá i fajn. Ono to vypadá dobře i na té kameře, ale prostě naživo, s tím nejsem úplně 100% spokojená. Ale ne, nebudu to prodávat, to si určitě nemyslím. Ale musím se přiznat, že jsem si objednala ještě jednu věcičku, která do toho patří. Víte, co to je? Hm? Když uhádnete, co je tady to, můžete mi to napsat dolů do komentářů, schválně, víte to. Ano, je to miska, z které pil Brumbál, ten lektvar, po kterém šílel. A do té misky něco patří. Víte, co to je? No a to mi přijde. Aspoň doufám, protože se na to hrozně těším. No až mi to přijde, tak to do toho dám a myslím, že to bude vypadat dost dobře. Co myslíte? Hm? Tak jo, tak tohle byly všechny věcičky, které jsem dostala k narozeninám. Já vím, je to hrozně moc. Někdo si řekne, Easy, ty jsi rozmazlená. Ale pacha na to, já už nejsem dítě. Tak trošku dlouho a bohužel mi to tyhle narozeniny docela jako i řekly. Easy, měla by se nad sebou zamyslet, jenže sběratel jste pořád celým svým srdcem a máte rádi svět Harryho Pottera a to nejde prostě udělat, mávnete čarovnou hulkou a řeknete stop Harry Potter, to prostě nefunguje. No, takže mám tady spoustu věciček, které jsem si převážně teda koupila sama, když na to tak koukám. Ale moc krát všem děkuju, co mi něco dali, co mi něco poslali, protože mi přišly i nějaký dopísky, což bylo hrozně roztomilý, hrozně děkuju. Všechno otevírám vždycky na svém Instagramu, je tam i složka, na kterou se kdykoliv můžete podívat, takže jestli mě ještě nesledujete na Instagramu, mrkněte se tam, jsem tam jako Ice Queen Easy. Užívejte pořádně prázdniny, protože vám utečou a ani nebudete vědět jak. Mockrát vám děkuji, že jste se dneska dívali na video. Určitě mi můžete napsat dolů do komentářů, co se vám nejvíc líbilo z těch věciček, které jsem si pořídila a já se na vás budu těšit u dalšího videa.